Silou zatlačte dlaně do země, roztáhněte prsty na rukou, s výdechem vtáhněte pupík páteře, podsazeme pánev, tlačíme bederní, hrudní páteře vzhůru ke stropu, přitáhneme bradu směrem k jamce na krku a hlavu mezi naše paže, pozice kočky. Nádech silou stehna proti sobě, vytáhněte se z pasu, pozor, aby vám bedra nepadaly dolů, zatlačte dlaně silou do země, kost hrudní ke stěně před vámi, pohled ke stěně před vámi, pozice krávy. Výdech pozici kočky, bedra vzhůru, lopatky od sebe, hlava mezi paže. Nádech, pozice krávy. Stehna proti sobě, silou dlaně do země, kost hrudní dopředu, brada vzhůru. Cítíte tak na přední stranu šíje. Výdech kočka. Nádech, pozice krávy. Ještě jednou výdech, bedra, hrudní, hlava. Nádech. Prohýbáme jemně bederní, otevíráme hrudník, díváme se vzhůru ke stropu. Srovnejte záda do roviny se zemí, pozice stolu, nechte hlavu v prodloužení páteře. Vnímejte pocit stability, přeneste váhu z jednoho kolena na druhé. Pomalečku zvedněte pravou paži vzhůru ke stropu. Podívejte se vzhůru za pravou rukou. Pokud máte stuhlá vaše ramena, položte pravou ruku na pravou polovinu zadečku a dívejte se vzhůru nad pravé rameno. Pozor, aby vám bok neutíkal do strany. Silou zatlačte stehna proti sobě. Pokud si nejste jistí, zda správně zapojete svaly na stehnech, použijte blok a zatlačte silou stehny proti bloku. Nádech a výdech. Pozor, abyste neměli levé rameno u vaší hlavy. Silou tlačte levou dlaň do země. Nádech nosem, břicho, hrudník pod kličky a výdech, pupík vtahujeme k páteři, břicho, hrudník pod kličky. Pokud praktikujete, použijte ujjayi dech. Ještě dvakrát prodýchejte. Nádech a výdech. Nádech a s výdechem položte pravou ruku zpět. Pozice kočky, uvolněte oblast bederní páteře, protáhněte svaly mezi lopatkama, uvolněte vaše šíji. Nádech a výdech. Prodýchejte pozici kočky. Nádech, srovnejte záda do horizontální roviny a pomaličku zvedáme levou ruku vzhůru. Pravou dlaň tlačte silou do země. Vytáhněte se vzhůru za levou rukou, nebo při stuhlosti ramen položte levou ruku na levou polovinu zadečku. Pozor, aby vám levý bok neutíkal do strany. Silou tlačíte stehna proti sobě a znovu si uvědomujete, že rotaci vaší páteře provádí břišní svaly i šikmé svaly břiší. Nádech a výdech. Nechte oči zavřené. Roztáhněte prsty na pravé ruce a tlačte pravou dlaň silou do země. Nádech a výdech. Ještě dvakrát břicho, hrudník, pod kličky, nádech. Cítíte znovu příjemnou rotaci vaší páteře. Příjemné teplo proudící podél vaší páteře i teplo v oblasti solaru, nádech. A s výdechem uvolněte. Odložte si blok a přejděte do pozice dítěte. Spojte palce na nohu. Nechte kolena na šířku vašich kyčlí. Pokud vás trápí bolesti krční páteře nebo hlavy, spojte předloktí a položte čelo na spojené předloktí. Pokud chcete, klidně použijte blok a položte si čelo na blok a nechte volně paže ležet na podložce, abyste cítili uvolnění vašich ramen. Nebo položte čelo na zem, klidně zvolte variantu, kdy jsou vaše paže volně podél vašeho těla. Pokud nedosednete zadečkem až na vaše paty, volte vyšší variantu, kdy spojíte předloktí, položíte čelo na spojené předloktí a kostr směřuje vzhůru ke stropu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě jednou nádech, kdy cítíte, jak bříško směřuje mezi vaše stehna, jak nádech směřuje do oblasti bederní páteře. Položte se na bříško. Nechte špičky chodidel směřovat ke stěně za vámi. Pokud vás trápí bolesti v oblasti bederní páteře, klidně dejte chodidla od sebe až na šířku vaší podložky. Položte předloktí na zem, tak aby vaše lokty a ramena byly v jedné rovině, roztáhněte prsty na rukou. Nechte lokty od sebe přesně na vzdálenost vašich předloktí. Zatlačte vnitřní stranu kotníků, lítek a stehen proti sobě a otevřete váš hrudník pozice sfingy.
Nechte přirozeně uvolněné svaly na zadečku, jenom vnímejte sílu svalů na stehnech a lítkách. Z vnitřní strany stehen a lítek cítíte, jak se otevírá váš hrudník, vnitřní strana vašich ramen, vaše vedlejší ramenní čakry, které se blokují vlivem stresu ve vašem organismu. Silou zatlačte dlaně do země, předloktí do země, jako byste se silou chtěli odrazit od podložky. Nádech a výdech, ještě dvakrát prodýchejte pozici sfingy a znovu vnímejte tah na přední stranu vaší šíje, kde stimulujete činnost štítné žlázy příštitných tělísek, kdy bojujete proti druhé bradě, kdy stimulujete činnost vašich ledvin, s výdechem uvolněte. Otočte hlavu na stranu, vtočte špičky chodidel dovnitř, uvolněte vaše paže a nechte dlaně otočené vzhůru. Nádech a nechte, ať váš dech směřuje do oblasti bederní páteře, ať bříško se s nádechem dostává k podložce. Položte čelo na zem. Položte ruce na zem tak, aby špičky prstů byly na úrovni vašich očí, špičky prstů na nohou směřují ke stěně za vámi, s silou zatlačte dlaně do země. Pozice kobry Bhujangasana. Zvedněte hrudník od podložky, bříško těsně nad zem, nechte boky položené na zemi. Pokud by vás tlačily pánevní kosti, řeben kosti pánevní, klidně se podložte složenou dekou. Přitáhněte lokty k vašemu trupu, ramena dolů od uší a lopatky k sobě. Znovu cítíte, jak se intenzivně otevírá váš hrudník. Zatlačte stehna, lítka i kotníky proti sobě. Nechte prostor pro vaše kostrč, kdy kostrč se vrací na své správné místo. Kostrč, stavební kámen vaší páteře. Nádech a výdech. Ještě jednou nádech. A s výdechem pozici dítěte balasana. Jakákoliv z variant, ať už spojené předloktí, ať už máte zadeček jemně zvednutý nad vaše paty, ať máte paže volně podél těla. Nádech a výdech. Pomaličku s nádechem spašte. Na špičkách prstů se vytáhneme dopředu, zvedáme zadeček vzhůru, až se dostanou kyčle nad naše kolena. Položte čelo na zem, klidně pokrčte lokty směrem do strany a na Hatha Asana, kdy uvolňujeme naše kyčelní klouby a otevíráme náš hrudník. Připravujeme naše kyčelní klouby na pozici psa s hlavou dolů. Otevíráme náš hrudník a uvolňujeme naše ramena. Pokud máte příliš tuhá ramena, zůstaňte klidně v této variantě Asana. Pokud zvládnete, zapřete chodidla o špičky, přejděte do pozice prkna, kdy vaše tělo je v horizontální rovině se zemí, s výdechem vytáhněte kostrč vzhůru. Klidně pokrčte kolena, abyste dostali bříško a hrudník směrem k vašim stehnům. Pozor, neprohýbejte se bedrem. Vtáhněte pupík k páteři, aby vaše bederní, hrudní i krční páteř byly v jedné rovině. Nechte hlavu přímo mezi vašima pažema a stejně jako v pozici sfingy roztáhněte prsty na rukou. Silou tlačíte dlaně do země. Postupem času docílíte protažení zadní strany vašich stehen, položení pat na zem. Ucítíte, že pořád je kostrč nejvyšším bodem vašeho těla a že sedací kostí konec vaší pánve směřuje vzhůru ke stropu. Nádech nosem a výdech pusou. Ještě dvakrát uvolněte vnitřní napětí a tenzi. Nádech nosem. A výdech pusou. Naposled. Položte kolena na zem. Dosedněte zadečkem na paty. Připravte si deku, pokud budete potřebovat, aby vás netlačily kolena. Položte si levé koleno na zem. Položte pravé chodidlo k hornímu kraji vaší podložky. Pokud vás trápí křeče v chodidlech, klidně nechte levé chodidlo zapřené o špičku a zkuste vytáhnout maličko dál, směrem ke stěně za vámi. Pravé koleno a pravý kotník srovnejte do jedné roviny a pozor, aby ukazováček směřoval k hornímu kraji vaší podložky, abyste nevytáčeli chodidlo do strany. Zkuste se pomaličku narovnat, položte pravou ruku nad pravé koleno, levou nad levé. Uvědomte si podsazení vaší pánve, zapojte svaly na zadečku a vnímejte tah na vaše levé tříslo. Anjaniya Asana. Pokud vám nevadí, položte nárt na podložku. Nádech a výdech. Jenom prodýchejte,
a uvědomte si sílu svalů z vnitřní strany vašich stehen. Podívejte se, že váš pravý kyčelní kloub, koleno i kotník jsou v jedné rovině v ose společně s vaším pravým ukazováčkem. Položte levou ruku zpátky na zem. Pokud chcete, použijte blok a položte si levou ruku na blok. Nechám na vás, jakou výšku bloku zvolíte. Nechte levé chodidlo zapřené o špičku, vytáhněte se z pasu, s výdechem vtáhněte pupík dovnitř a zvedněte pravou ruku vzhůru. Pokud vás trápí stuhlost ramen, stejně jako před chviličkou, položte pravou ruku na pravou polovinu zadečku. Klidně cvičte tuto variantu rotace bez bloku a vytáhněte ruku vzhůru ke stropu, roztáhněte prsty na ruce, abyste cítili propnutí vaší pravé paže. Tlačte bříško nad stehno, tlačte stehno směrem k vašemu břichu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Pokud se cítíte, přejděte k těžší variantě, přidejte zvednutí vašeho levého kolena od podložky. Cítíte, jak zapojete svaly na levém stehně a vnímejte postavení vašich kyčelních kloubů. Vaše kyčelní klouby jsou v jedné rovině. Tlačte bříško nad stehno a stehno k břichu. Nádech. A s výdechem pozice dítěte balasana. Cítíte příjemné teplo okolo vašich kyčelních kloubů. Až budete cvičit na druhou stranu, nikam nespěchejte. Snažte se myslet na nádech břicho, hrudní podklečky. Přejděte do klec. Položte levé chodidlo k hornímu kraji vaší podložky. Levý ukazováček směřuje k hornímu kraji vaší podložky. Protáhněte špičku pravého chodidla do dálky. Srovnejte kotník a koleno do jedné roviny. Položte si levou a pravou ruku nad vaše koleno. Pomaličku se narovnejte v Anjaniya Asáně. Uvědomte si sílu svalů na stehnech a zadečku. Stehna tlačíte proti sobě. Položte pravou ruku na zem nebo blok. Nechám na vás. A pomaličku otočte s výdechem břicho a hrudník nad vaše stehno a zvedněte paži vzhůru nebo položte levou ruku na levou polovinu zadečku. Cítíte vytažení z pasu, vnímáte šikmé svaly břišní a pupík, vtahujte k páteři s výdechem. Vzpomeňte si na stejné rotace v leže na zemi nebo v sedě. Nádech a výdech. Ještě dvakrát nádech mantra so, kterou vyslovujete před zavřená ústa při ujjayi dechu a výdech mantra ham. Nebo jenom vnímejte, kudy prochází váš nádech a výdech, vnímejte teplo v oblasti solaru. Nádech a s výdechem pozice dítěte balasana. Nádech a výdech. Ještě dvakrát prodýchejte. Pokud byste chtěli, můžeme se vrátit ještě jednou k těžším variantám. Položte pravé chodidlo mezi dlaně, levé koleno zvedněte od podložky. Klidně si použijte blok nebo nechte ruku položenou na zemi, srovnejte kotník a koleno. Ještě jednou nádech, kdy zvedáme paži vzhůru, propínáme loket nebo necháváme pravou ruku položenou na pravé polovině zadečku. Nádech a výdech, kdy cítíme, že postavení našich kyčelních kloubů je v jedné rovině a tlačíme bříško a hrudník směrem nad naše pravé stehno. Nádech a s výdechem pozice dítěte balasana. Levé chodidlo položíme na zem mezi dlaně, pravé zapřeme o špičku, vytáhneme temeno hlavy směrem ke stěně před námi. Ať už použijete blok či nikoliv, srovnejte kotník a koleno z jedné roviny, otočte bříško a hrudník nad vaše stehno s výdechem, vytáhněte se z pasu. Představte si, že vaše pravé chodidlo silou tlačíte do stěny za vámi. Otočte hlavu vzhůru nad vaše levé rameno. Nádech a výdech, síla svalů na pravém stehně. Nádech a výdech. Nádech a s výdechem pozice dítěte balasana. Pomaličku přejděte do kleku, nechte chodidla zapřená o špičky.
Utvoříme prostor pro naše vnitřní orgány a srovnáme naše vnitřní orgány na správné místo. Jednoduchá varianta pozice velblouda, ústra, sána. Klidně použijte blok a nechte blok mezi vašimi stehny. Nechte kyčle a kolena v jedné rovině. Podívejte se před sebe a nechte bradu v horizontální rovině se zemí. Položte palce na bedra, ostatní prsty v bok, přitáhněte lopatky k sobě a podívejte se vzhůru ke stropu. Nechoďte do přílišného záklonu, jen tak, abyste uhlídali kyčle a kolena v jedné rovině, neprohýbali se v bedrech, ale cítili otevření hrudníku v oblasti kosti hrudní, jako byste jemně tlačili bedry do palců na rukou a palci proti. Nádech a výdech cítíte příjemný tah, který prochází přední stranou vašeho těla. Od vašich třísel, přes vaše bříško, váš hrudník, vaše prsní svaly a ramena. Zavřete oči a prodýchejte pozici velblouda, soustřeďte se na nádech do oblasti břicha i hrudníku. Cítíte sílu svalů na stehnech i zadečku, tlačíte stehny do bloku. Cítíte uvolnění v oblasti kostrče i kosti křížové a znovu stimulujete činnost štítné žlázy. Nádech a s výdechem pozice dítěte, balasa. Vraťte se zpátky do sedu do pozice hole, dandasana. Klidně znovu použijte složenou deku. Sedněte si zadečkem na deku, propněte obě dolní končetiny. Pokud víte, že máte příliš zkrácené svaly na zadní straně stehen, klidně si podložte blokem vaše kolena. Znovu si představte, že tlačíte kosti pod palcema na nohou směrem ke stěně před vámi. S nádechem se vytáhněte z pasu, prostor mezi pánví a hrudníkem. S výdechem přitáhněte bříško na stehna, hrudník na kolena. Čelo položte aj za vaše kolena. Pozice kleští, bhujangasana a asana. Kdy cítíte tah, který prochází zadní stranou vašich stehen přes sedací kosti oblast bederní páteře. Cítíte, jak s nádechem se vytahujete z pasu dopředu. Výdech pupík k páteři. Zapojte břišní svaly a bojujte proti zkráceným svalům v oblasti bederní páteře, které pak deformují postavení vašich obratlů a utlačují mezi obratlové ploty. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě jednou nádech a výdech. S nádechem přejděte do sedu. Odsuňte si blok a na chviličku spojte vaše chodidla se zemí. Nechte chodidla proti sobě a jenom přeneste váhu z jedné poloviny zadečku na druhou. Uvolněte úpony svalů k sedacím kostem. Nechte chodidla tak daleko od vašich třísel, jak vám je to příjemné. Vaše dolní končetiny připomínají tvar diamantu. Položte předloktí na vnitřní stranu vašich stehen, nebo lítek, nebo vašich kotníků, pokud vám to dovolí flexibilita, položte předloktí na zem až před vaše nárty. Nechám na vás, jakou z variant zvolíte, nechte, ať gravitace působí na vaše tělo, sklidněte tlukot vašeho srdce a vnímejte jenom sebe sama. Vnímejte váš nádech a výdech. Cítíte příjemné uvolnění svalů uložených podél páteře. Jenom vnímáme náš nádech a výdech. Cítíme příjemné uvolnění, které prochází podél naší páteře. Nasloucháme sami sobě. Nasloucháme našim vnitřním pocitům, našemu vnitřnímu hlasu, naší intuici. Pokládáme pomaličku chodidla na zem. Položte si čelo na vaše kolena. Obejměte vaše kolena. Ještě chvíli nechte obejmutá vaše kolena. Nechte čelo ležet na vašich kolenou a jen naslouchejte sami sobě. Naslouchejte vašim vnitřním pocitům. Nechte se vést vaší intuicí. Vnímejte sebe sama. Takový, jací skutečně jste. Pomalečku položte dlaně na vaše kolena. Propněte paže
a pomalečku se položte na záda. Pokud vás trápí bolest krční páteře, nechte pod vaší krční páteří a hlavou složenou deku. Položte krční páteř a hlavu na deku tak, aby se deka dotýkala vašich ramen. Spojte vaše chodidla a přejděte do protistresové pozice Parekonasana. Použijte deku a přikrejte se dekou, přikrejte se zejména oblast vašeho břicha, aby i sebe menší chlad nezastavil energetické procesy probuzené praktikováním jógy. Použijte meditační polštářek, pokud chcete, aby vás nerušilo i sebe menší světlo. Proměte v dlaních a položte na vaše oči. Duchu, počítejte od 10 do 1. Až vyslovíte 1, položte pravou nohu do pravého rohu podložky a levou do levého. Přejděte do pozice mrtvoly Shavasana. Pokud vás trápí napětí a tenze v oblasti bederní páteře, klidně nechte chodidla spojená se zemí a opřete vnitřní stranu kolen o sebe, vtočte jemně špičky dovnitř. Pokud ne, zůstaňte v Shavasana. Zkuste vnímat jenom sebe sama. Já budu počítat od 10 do 1, až vyslovím 1, jako by se ztratila tato místnost, jako byste můj hlas slyšeli z velké dálky. 10, 9, 8, 7, 6. Jste volně letěli prostorem. Vnímejte pocit lehkosti a svobody. Vnímejte vaši otevřenost. Otevíráte se v komunikaci světu okolo vás. Otevíráte se i v komunikaci sami se sebou. Nasloucháte vašemu vnitřnímu hlasu a necháváte se vést vaší intuici. Jen naslouchejte. Naslouchejte tlukotu vašeho srdce i rytmu vašeho dechu. Pomalečku otočte dlaně k zemi. Jenom vnímejte příjemné spojení vašich dlaní se zemí. Pokrčte pravé i levé koleno a spojte chodidla se zemí. Vnímejte pocit pevné půdy pod vašima nohama. Vnímejte pevné body ve vašem životě. Pocit jistoty a stability. Vnímejte teplo v oblasti solaru, oblasti Manipura čakry. Vnímejte váš vnitřní oheň Agni. Vnímejte vaši fyzickou sílu. Pomalečku se položte na pravý bok, kdy se choulíte do klubíčka. Nechte oči zavřené a ještě chvíli relaxujte. Nechte levou ruku ležet na zemi před vaším obličejem. A ještě chvíli naslouchejte jen sami sobě, tlukotu vašeho srdce i rytmu vašeho dechu. Nechte levou ruku ležet na zemi a pomaličku zatlačte levou dlaň do země. Přes levou paži přejděte do sedu. Do pozice lotosového květu Padmasana. Klidně použijte deku a složenou deku si položte pod váš zadeček, aby se vaše kyčle dostaly výš, než jsou vaše kolena. Klidně nechte jenom dolní končetiny křížem. Srovnejte vaše ramena a kyčle do jedné roviny, položte pravou ruku do klína, levou na pravou a spojte vaše palce. K praktikování jógy patří i zpívání manter. Mantra všech manter A, U a M, zpívané nahlas,
s výdechem z nitra vašeho těla, bez vašeho ega. Pokud začínáte se zpíváním mantr, klidně jenom naslouchejte. Nasloucháním harmonizujete levou a pravou mozkovou hemisféru, vaše logické a emocionální. Pokud zpíváte, zpívejte nahlas a vnímejte sílu vibrací, které vznikají zpíváním mantr. Vnímejte, jak vibrace masírují vaše tělo zevnitř směrem ven. Jedenkrát společně mantra všech mantr OM. Zvedněte vaše ruce, položte na vaše uši a jen chvíli naslouchejte sami sobě. Třikrát nádech a výdech, kdy nasloucháte sami sobě a hledáte odpovědi na vaše vnitřní otázky. Spojte ruce před hrudníkem, přitáhněte palce ke kosti hrudní, lokty k vašemu trupu, uvolněte vaše ramena. Namaskára mudra. Poděkujte za vše příjemné a pozitivní, co vás v poslední době potkalo. Pochvalte sami sebe za vše, co se vám povedlo. Já vám děkuji za cvičení a přeji krásný den. Namaste.